Zápas měl dvě fáze. Myslím si, že jsme byli daleko lepším týmem v první třetině, než byli Švédové, ale od druhé třetiny se hra vyrovnala a měli jsme chvilkama problémy se zámkem v našem obranném pásmu, když Švédové byli velmi silní na kotouči. Tam jsme inkasovali i branku, která potom vlastně na začátku třetí třetiny trošku zamíchala s tím zápasem, ale myslím si, že jsme jak obětavostí, tak musím říct, že velmi statečným výkonem i těch mladých hráčů dokázali ten zápas vyhrát. A za mě rozhodlo to, že jsme na začátku zápasu proměnili vlastně v podstatě první dvě přesilové hry a tam jsme si vytvořili náskok, který jsme udrželi. Tak je jasný, že by jsem si ty přesilovky takhle představoval pořád. Na druhou stranu musím říct, že je velmi příjemný pracovat s hráči, kteří sami chodí a sami inspirují i ty kouče. Takže kluci si k té přesilovce sami něco řekli, přišli za náma, za Martinem, za mnou, zkonzultovali ty věci, vyzkoušeli si je na tréninku a pak je po zásluze proměnili. Takže ano, takhle bychom si představoval já přístup hráčů, kteří chtějí tomu týmu pomoct. Trošičku nervózní jsem před zápasem byl, ale to jsem v podstatě před každým zápasem, ale kluci tím, jak k tomu zápasu přistoupili a i tím, jak jsme si vytvořili velmi dobrý pracovní prostředí s kolegy trenéry, tak mě v tom pomohli a myslím si, že jsem ani nemusel řešit nějakou extrémně těžkou situaci, co se rozhodování v tom utkání týče, takže za mě ideální návrat zpátky. Já si myslím, že naše velmi dobrá a silná hra na kotouči byla i důvodem toho, že jsme některé ty situace využili k tomu, že jsme byli faulovaní a potom vlastně v podstatě záhy jsme ty přesilovky proměnili opět po dobrých individuálních výkonech, takže my jsme do zápasu šli s tím, že chceme ten kotouč mít my a hrát na něm a to se nám minimálně půl zápasu dařilo. Tak já si nemyslím, že by ten tým švédský byl nějaký špatný. Nevím, jaký vy máte zkušenosti se švédskou ligou. Já jen ty nejlepší, který jsem si nepozoroval, takže rozhodně nesouhlasím s tím, co říkáte, že švédský tým byl neskušený. Ještě bychom mohli jim dát plíny, podle vašeho názoru. Za mě ne, za mě ten tým byl velmi aktivní, velmi, velmi dobře je poskládaný a hráči, kteří hrajou nejvyšší švédskou soutěž, rozhodně nejsou hráči, na kterých by bylo poznat, jak jste se ptal, jestli jako to byla naše nějaká velká výhoda. Myslím si, že to byl vyrovnaný zápas a i švédský hráči odvedli dobrý výkon. Tak spíš šlo o téma, který úplně zbytečně v době, kdy se připravujeme na zápas, vyběhlo ven a s Dominikem jsem si to všechno vyříkal. A i náš postoj, co se týče vedení týmu i vedení českého hokeje, byl jasný. Dominik o něm ví a tím je to už pro mě voda pod mostem. Tak já jsem hrozně rád, že se hokej v Česku hýbe a že ta doba, kdy ten hokej byl paralyzovaný, končí a doufám, že tohle už bude stav, který bude trvalý a dál budou moct lidi minimálně v televizi na ten hokej koukat. Patrik byl základní kámen dnešního vítězství, to bez diskuze, měl tam pár velmi těžkých zákroků. Líbí se mi jeho přístup k tréninku, líbí se mi zájem komunikovat nejen s koučema, ale i s obráncema o komunikaci na ledě. Takže je to velmi aktivní brankář i v podstatě mimo zápasy v tréninku a tak dále, což je přesně ten typ, se kterým se koučovi dobře dělá. A kluci, ty mladí, odehráli podle mě parádní zápas, už jsem se k tomu před chvilkou vyjadřoval, byli sebevědomí, byli urputní v soubojích a myslím si, že do dalších zápasů je na jejich postech a na čem pracovat. Nezvyk to samozřejmě, ale když se díváte na fotbal, díváte se na tenis, tak je tam opravdu slyšet každý slovo všech účastníků toho zápasu, takže i u nás je to samozřejmě věc velmi nezvyklá, ale aspoň je poznat, který z hráčů dobře komunikuje i na ledě a možná je to dobré z toho pohledu, že ty hráči se
můžou opravdu víc soustředit na to, aby komunikovali, protože cítí, že ta komunikace jim může pomoct v tom výkonu. A před prázdným hledištěm to bylo slyšet, kdo komunikuje, a myslím si, že to může být velmi dobrý nástroj na to, jak ty hráče naučit ještě víc mluvit a víc si pomáhat.